Dobré ráno vám všem přeju na 3. ročníku konference BIM Forum Revit v praxi. Vítejte tady všichni, jsem rád, že i do Brna jsme dorazili v hojném počtu. Je to pro mě milé překvapení, že je nás více než přes 110 registrovaných účastníků konference. Možná to v této místnosti nevypadá, ale Excel říká svoje, v Excelu vás mám přes 110. Chtěl bych na úvod poděkovat všem sponzorům, kteří nám umožňují tuto konferenci konat. Možná jste si všimli, že každý rok mírně zvedáme poplatky účastnické, ale stejně to zdaleka nepokrývá všechny naše náklady a tak bez sponzorů bychom tuto konferenci nemohli pořádat. Chci tímto poděkovat všem sponzorům, jejichž cedule, doufám, že jsou všechny, vidíte. Děkuji CAD Studiu, které tady zastupuje pan Michal. Děkuji Autodesku, který nám přispělo, ale pan Minks, mám dojem, nedorazí, takže děkujeme na dálku Autodesku. Chci poděkovat společnostem Hala a Pressbeton. To jsou takové prvé vlaštovky českého průmyslu, které si nechávají vyrobit svoje BIM objekty na zakázku. Všichni účastníci mají venku stánky, na kterých se pak můžete podívat. Za Halu je tady pan Novák, je tady. A za Pressbeton pan Sluka, ten je asi venku. Pan Urban dorazil. Pan Urban je tam nahoře, a výborně. Děkuji společnosti BIM Projekt, která vlastně nám pomáhá s zajišťováním jednak sponzorů, ale jednak je to naše déledová spolupráce vlastně na poli BIM. Za společnost BIM Projekt pan Vokoun a pan Hluší. Postavte se, pánové. Děkuji společnosti AV Media, kterou zastupuje pan Plátek, která nám poskytuje vlastně AV techniku na záznam. Už to bude profesionálně záznamné, jako ty dva předchozí, kdy jsme si to nějak bastlili sami, ale letos už máme profesionální záznam zvuku i obrazu. Tento záznam bude k dispozici všem účastníkům konference a zase až těsně před další konferenci ho zpřístupníme veřejnosti. Takže ten záznam, který bude pak uložený na internetu, bude sloužit k vám, abyste se k tomu mohli vrátit, podívat se na něco, co vás ještě zajímá, po případě na základě toho záznamu vznést další dotaz. Děkuji společnosti CAD.cz, pan Heineke se tam myhnul ve dveřích, který je jeden z našich mediálních partnerů, podobně jako TZB Info. Děkuji společnosti 3D Tisk, jejíž tiskárny můžete vidět venku. A záštitu na tuto konferenci stejně jako loni i předloni převzali MOLAB, ateliér Fakulty architektury ČVUT a Fakulta stavební Vysokého učení technického v Brně. Všichni máte asi program konference, všichni jste ho dostali e-mailem, tak vidíte vlastně, že je naší snahou tímto programem pokrýt vlastně co možná nejširší oblast toho, jak BIM zasahuje do práce projektantů i do práce na stavbě, do výstavby, do správy majetku, tak doufám, že se vám ten program bude líbit. Součástí programu a součástí konference jsou i takové světlé body, jako je občerstvení a oběd. Takže občerstvení je vždycky tady v předsáli auly, oběd bude v menze. Na oběd předám na chvilku slovo kolegovi Pepovi Remešovi. Tak, dobrého dňa, to, že vás tady v Brně vítám. Doufám, že jste všetci trefili, ale asi jo. Prosím vás, u toho obědu je to docela trošku složitější se tam dostat, i když máme všude směrovky, proto je ta mapka, když tak se držte těch lidí, jak půjdou, ale měli byste tam snad trefit. A u toho obědu byste měli odevzdat takovou kartičku, kterou vám snad všem dali, u pokladny, kde dostanete i zákusek a mějte prosím vás i visačky na sobě, protože oni podle toho rozdávají, jak když ty porce, které jsou přiřazeny BIMForu, aby vám to nezebrali študáci. Jo? Takže toliko k té organizaci a užijte si to dneska a přeju potom dobrou chuť.
Děkuju. Pokud náhodou nemáte tu vstupenku na oběd, teda ten lísteček, vydává se u registrace, takže doufám, že jste všichni registrovaní, že jste našli registraci v předsálí vedlejší budovy a že jste všichni zaregistrovaní. Součástí vlastně toho, co jste dostali u registrace, je i taška a v té tašce je dotazník. Doufám, že je. Je dotazník, který zase prosíme vyplnit těsně před nebo v pauze o obědu. Na základě toho dotazníku budeme losovat drobné ceny v tombole, ale je to hlavně pro nás důležitá informace, zda to, jak to děláme, je dobře, anebo zda je čas na nějakou změnu. A i na to se v tom dotazníku ptáme, zda je čas na nějakou změnu v pořádání konference. Každá přednáška nebo každý ten blok má omezený čas. Přednášející o tom vědí, budou se snažit ten čas dodržovat. Vždycky na konci přednášky je vymezeno, dejme tomu 5 minut na dotazy. Nebojte se ptát, všichni jsou na dotazy připraveni. A pokud bychom už nestíhali čas a potřebovali byste se ptát dál, je možnost využít zase přestávku o občerstvení. Popřípadě na konci konference je připraven kulatý stůl, kde vlastně ti přednášející budou připraveni vlastně v časovém intervalu asi půl hodiny zodpovídat na vaše další dotazy. Takže na to je ještě vyhražen čas na konci konference. Tak, dotazy? Heslo na Wi-Fi je venku napsáno, je tady na dveřích zvenku a je to, myslím, BIM 15 BAM. Všechno malý.